Jediný gól utkání mezi Slováckem a ostravským Baníkem dal ho stoper Eneo Bitry a byl to důležitý gól a důležitý bodový zisk pro celý Baník, který dlouho čekal na výhru. A musíme říct, že Pavel Hapal se nebál říznout do toho týmu a posadit na lavičku náhradníků nejenom Jana Laštůvku, začal chytat Letáček a má dvě čistá konta, ale i další starší hráče, Kuzmanovič, Fleischmann. Je to nebezpečný posadit starší hráče, a když jich je víc? Je to nebezpečný, já jsem to zažil v kariéře taky, nevím jak kluci, no, ty hraješ ještě pravidelně. Je to pak tak, že jakoby zlí jazykové i třeba kolem toho klubu, možná i fandové, možná i partneři, možná i to vedení a samotný pak trenér po nějaké debatě zjistí, že zkusíme tam ty mladší, když už je to takhle, cítím, asi to jako možná udělalo nějaký impuls, ale přál bych teda na rovinu těm zkušeným, aby se zase vrátili do té základní sestavy, protože já, jako je Mára, jako je Jindříšek a i třeba Řezňový, tu stovku bych přál, už má taky svůj věk. Já prostě těm starším klukům fandím, protože jsem to hrál a končil jsem 37, ale chápu, že to může být do kabiny, potažmo samozřejmě na hřiště, nějaký impuls, ale strašně bych tyhle legendy viděl co nejvíc pokračovat, protože ty čísla, které můžou překonat Máro, teď úplně nemyslím ty žlutý, tak mě baví a mě tyhle příběhy, protože sám jsem nic nedokázal, tak mě tyhle příběhy baví. Teď jsi takovej nostalgický. Ale já to opravdu myslím ze srdce, tohle jo, není, to že bylo televizi a že chci říct něco chytrýho. To jsme cítili, jako... ano. Ale Marku, tak dovedeš si představit sám sebe, kdyby trenér tě posadil, ale k tomu ještě třeba další dva, tři, ty nejzkušenější, že by mohlo nastat peklo v kabině, že byste udělali nějakou rebelii? Já si myslím, že třeba zrovna tady zmiňovaný Lašty, Jirka Fleischmann, to jsou všechno jako super povahové kluci a záleží, jak to každý uchopí. Já... Když to vezmu za sebe, tak já mám jasnou domluvu vlastně s realizačním týmem Boleslavy, že když budou cítit, nebo když prostě oni rozhodnou o tom, že do toho utkání se půjde beze mě, já teď se bavím o sobě, můžeme se bavit o komkoliv jiným, tak já to respektuju, já jsem řekl, že já tady jsem vlastně proto, abych pomohl tomu týmu, tomu manšaftu, tomu klubu. A jestli budu na hřišti, anebo jestli budu jenom v kabině, na lavici, jestli budu na tribuně, budu plnit roli, jakou mi přidělej, tak já jsem s tím svolnej. A myslím si, že zrovna tyhle ty zmiňovaní by to měli stejně. Samozřejmě nebudu zastírat, nejsem výjimka, taky bych na tom hřišti chtěl být, ale je to vždycky jenom na rozhodnutí toho realizačního týmu a jsem přesvědčený o tom, že ty to dělají proto, aby byl úspěšný ten tým, ne proto, že chtějí někoho odstavit. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.